souvislosti s pečivem a nejen s pečivem, ale i s dalšími cereálními výrobky se velmi často diskutuje i problematika lepku. Někdy mám až pocit, že kolem lepku se vytvořila obrovská hysterie a že lepek může za všechno zlo na tomto světě, zdravotními a psychickými problémy počínaje a nadváhou a obezitou konče. Já bych to zas neviděl až tak úplně černobíle, ale je potřeba si uvědomit jednu věc. Zdravotní stav, náš zdravotní stav, ať už fyzický nebo duševní, se odvíjí od dobrého zdravotního stavu našich střev a obyvatel, které v tomto vlastně orgánu bydlí. Dneska se vlastně střevní mikrobiota považuje za další orgán našeho těla a připisuje se jí obrovská důležitost. Nicméně o tom jsem jaksi úplně hovořit nechtěl, ale je tady jeden problém, který se týká lepku. Lepek může zvýšit propustnost střeva díky tomu, že zvyšuje množství jedné látky, která se jmenuje zonulin, která následně může způsobit to, že ty buňky střev, které jsou na sobě těsně nalehlé, se takzvaně rozestoupí a díky vlastně tomu v uvozovkách děravému střevu se potom dál do našeho těla dostávají látky, které by se tam dostávat neměly. Takže není potřeba to řešit tak, že striktně vyloučím lepek ze svého stravování. Prostě lepek konzumujeme tisíce let. Ale je potřeba se zamyslet nad tím, jestli náhodou jsme si ze svého života nevytvořili dobu lepkovou. Kdy ráno posnídáme 1, 2, 3 krajíce chleba, na dopolední svačinu, protože údajně se svačit má, si dám nějakou cereální moderní tyčinku průmyslově zpracovanou. K obědu si dám houskový knedlík vyrobený z pšeničné mouky s lepkem, s omáčkou, která je taktéž zahuštěna pšeničnou moukou. Na svačinu si dám zdravý žitný knekebrod, který taktéž obsahuje lepek. A celé to zakončím tím, že si dám zdravou celozrnnou těstovinu s kouskem masa. Takže se mi ten lepek potom hřine mým stravováním od rána do večera. V ten moment bych to možná vnímal jako problém. A speciálně u lidí, kteří nedají jaksi dopustit na bílé běžné pečivo, tedy na rohlíky a housky, a ty rohlíky a housky se jim hřinou jejich stravováním od rána do večera pod takovou tou výmluvou, že vlastně na nic jiného přes ten den nemají čas, že jsou tak strašně busy, že ten rohlík nebo ta houska je vlastně to nejlepší a nejjednodušší, po čem v daný moment mohou sáhnout. No pak ať se nediví, že jim možná není úplně dobře, že se cítí jakýsi unavení, opuchlí, nevýkonní a že ani jejich zdravotní stav není úplně optimální. A ono to samozřejmě v této souvislosti není jenom o lepku, protože člověk, který se takto stravuje, to znamená ve spěchu, ve stresu, s nedostatkem jaksi fantazie a s nedostatkem možností ani chuti se pořádně najíst, tak jeho strava určitě nebude taková, která by jeho tělu prospívala. Takže když to potom sečteme všechno dohromady, problém máme na světě.